Dobrý den. Dobrý. Tak co, už máte dotočeno? Ne, ještě mám 2 záběry. No, to máte za chvilku hotový, co? No jasně. Já už teda jsem natočenej, ale to víte, já měl jenom 2 záběry. Páni. Víte, oni mě obsadili jako takovýho ňoumu vkárovaný vestičce, co se nemůže rozhoupat, nebo spíš jako, že to dělá, spíš myslí to jako dobře, ale dělá to na úplně špatném místě. Chápete, jako opravdu mimo, jo? No ale řeknu vám, vy máte opravdu krásnou roli a hrozně vám to v ní sluší. Vážně? A navíc jste tam za tu s tím fištrónem, že jo? Helejte, ale to já bych vám všechno řekl až u kafe, jestli byste teda šla na kafe. Já tady na vás klidně počkám. No, děláte to vážně dobře, ale opravdu na špatném místě. Co jako? Jako na dámách, že jste. Ježko, vyvuč.